Tak aspoň, že to má vzestupnou tendenci. No ještě třikrát a pak už to pustím do světa. Ahoj. Když nemůže Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. Takže já jsem přijel na Jižní Moravu, do Břeclavi, a mým hostem dneska je můj velký kamarád Honza Příborský. Ahoj. Přemožitel kanálu La Manche. Honzo, jak to je, že kluk z Břeclavi, teenager, se rozhodne, že přeplave kanál La Manche a povede se mu to a stane se vlastně v takovémhle věku nejmladším Čechem. V té době si byl nejmladším Čechem, který mu se to povedlo. No tak hlavně je divnej. A je divnej už v útlém věku, tak to bylo. No. Já jsem chtěl to přeplavat už, já nevím, ve 13. A pak jsem si přečetl ještě o tom nějaký knížky. A přišlo mi to jako dobrý nápad, tak jsem na to začal trénovat. No. A je mi jasný, že ten trénink nevypadal, že bys šel si zaplavat jednou v pondělí a pak, že bys si řekl za 14 dní v pátek, že bys si zase zaplaval. Tak já jsem chodil nejdřív plavat sám jako takovou odtučňovací kůru asi. Prostě postavili tady v Břeclavi bazén, tak jsem začal chodit každý den plavat. Ale potom... A ty jsi měl nějaký kila navrch? Jo, určitě, já jsem byl pěkně oplácaný. Fakt? Jo. To nevěděl. Ale to plavání mě bavilo, nikdo mě u toho neotravoval, plaval jsem si sám prostě na dráze, čuměl do blba, takže to mě tak jako sedělo, ale postupně jsem začal se i otužovat a tak nějak to přišlo, že mě zaujal tady ten počin, jakože se dá přeplavat z Anglie do Francie. Přečetl jsem si knížku od Franty Venclovského, La Manche, můj osud, a to mě potom jako tak už dost chytlo, že jsem k tomu směřoval. No. Hezký. No to je paráda. No a kolik let jsi na to trénoval? Tak asi, já nevím, 5 let řekněme, ale z toho fakt pořádně řekněme 2 roky. A ten poslední rok, to už mě to jako stálo hodně sil, že prostě jsem musel i přerušit školu a tak, ale... A povedlo se. No. A povedlo se ti to na poprvé, protože ono to není jako jednoduchá věc. Tam jsou proudy a vím, že se plave s nějakou lodí, a prostě s nějakým lodivodem, který je na to určený, že to nemůže dělat každý, kdo tě doprovází, kdo ti to povolí. A stane se, že ten proud je tak silný najednou, že plaveš třeba na místě nebo couváš, jo. A on ti řekne konec, musíte přijet příště, protože jo, plavete bokem někam úplně jinam, že jo. Do Arktidy. Stává se to hlavně kvůli počasí. Když je hodně škaredě, tak jsou tam velikánské vlny a v těch se moc plavat nedá. Ale dá se vystartovat třeba i v době, kdy jsou trošku silnější proudy. Když je člověk rychlej, tak prostě překoná ten rozdíl těch rychlostí a doplave. Většinou mají problém ti lidi, kteří jsou trošku pomalejší, že je to zkrátka odtáhne pryč. A jak je ta užina? Jak je ten průliv? Nebo ten kanál, jak je to dlouhý a kolik uplaveš? Tak vzdálenost vzdušnou čarou je 34 kilometrů a naplave se třeba 40-50, je to různé, ale jako to je délka té čáry, kterou prostě potom máš na mapě, jo, to díky neznamená, je to díky těm proudům, no, nebo no, tak. Hezky. Je to kus cesty. Zase na druhou stranu, když člověk jako ty kiláky naplave, tak to máš jako na kole, jo? Že když netrénuješ na kole, tak ujedeš 60 a bolí tě prdel a nemůžeš dál, když trénuješ, tak ujedeš třeba 200-300 za jeden den a není to zase takový problém. To stejné je s plaváním, jo? To zase prostě je o tom objemu. Mm-hmm. To znáš z Alpů asi. No, jasně. Jaký to byl rok? 2003. 2003, jo, no, už je to pár let. A já si akorát pamatuju záběry Venclovského Nováka, jak na sebe mazali nějakou,
Nějakou mast, zbytečně. Já ani nevím vlastně proč. Zbytečně. Mazal jsem se taky? Mazal jsem se taky z nějaké takové tradice, ale považuji to za blbost. Myslím si, že to není potřeba, ono to jako proti zimě nějak neochrání ta vrstva. Potřeba je namazat se v podpaždí, aby se člověk neodřel, jak pořád mává těma rukama dokola 12 hodin, tak by se odřel. Ale na to stačí trocha lékařské vazelíny, co se mažou dálkoví plavci klasicky. Jinak ten lanolin, to je taková asi, nevím, to je jako nějaký. Aby si to člověk užil se vším všudy, i s tou sprchou a umýváním benzínem, potom... Benzín. Jo, no to jinak dolů nejde. Svině, ale to dneska no. Možná máš už v té vodě, ne? No, nějaká ta špína tam je, ale nebylo to zas tak hrozné, jako jsem tam nějaký... Jsem tam krásný, nějaká... že se to jmenuje kanál, že? No, tak... A takže se ti to povedlo na poprvý. Tak jsem mal, že mě vypadla nit. No, v té době jsi byl nejmladší Čech a přišlo potom zase hromada dalších lidí. Je nějaký rozdíl mezi lidmi, jak se na to trénovalo tehdy, jací lidi to plavali tehdy a jací to plavou teď? Tak já myslím, že to je dost podobný třeba i ten vývoj tady tohoto je dost podobný třeba s vývojem, já nevím, lezení, že dřív to byli takoví romantici a takoví srdcaři, já jim říkám tuleni nebo lední medvědi těm, co to dělali jako dřív, řekněme prostě Venclovský a Novák a spol. Oni samozřejmě byli dobří plavci na tu dobu, ale ve srovnání s dneškem, dneska tu výkonnost, kterou měli oni, tak mají zkrátka třeba tisíce lidí, jo, kteří jsou dobře natrénovaní, tak jako v lezení. Dneska prostě lezou, že jo, devítky, desítky, spousty lidí a dřív to tak nebylo. Jo, takže dneska ti lidi, kteří do toho jdou, tak jsou většinou jako... dobří plavci bazénoví, jo, řekněme. Mm-hmm. Dřív to byli takový fakt mroží. No, no a když jsi toho dosáhl, kolik ti bylo? 21. Jo. To je člověk mladý. Tam někdy se stává v tomhle věku, že člověk něčeho dosáhne a pak přichází prázdnota u některých těch výkonů. Co jsi dělal potom? Plaval si dál, trénoval si? Tak já bych neřekl, že jsem byl mladý, já jsem byl spíš jako dítě ještě o 21, protože já to mám všecko takový opožděný. Tak, já taky. Všetně dospívání. Já jsem jako byl fakt takový romantik, hodně prostě sám v horách a jako nějak jsem se moc nevyžíval nějakým společenským životem a pak do těch 21 fakt jsem makal, jo, a pak kanál. No a pak jsem si to potřeboval vynahradit, no tak jsem začal pořádně pařit a pořádně dělat bordel. Jak dlouho ti to vydrželo, co jsi dělal potom? Potom, když jsem se probral z toho největšího punku, tak jsem začal asi jezdit do hor, no, jezdit na ty ski Alpy. Hezky. A to mě bavilo hodně, ale jako bylo to samozřejmě vždycky jenom část té sezóny. Jezdil jsem do nízkých Tater a do vysokých Tater potom lyžovat, no. A běhal jsem, cvičil, ale už jsem neměl aspoň nějakou dobu jsem neměl nějaké sportovní cíle velké, až potom o nějakých řekněme 8-10 let později, tak jsem se zase vrhl na dlouhý triatlon, protože se mi to taky jako líbilo, že to prostě si člověk dá pořádně do těla, přišlo mi to jako zajímavý cíl odjet tu vzdálenost potom ještě na tom kole, potom plavání a odběhnout ten maraton, není to žádná sranda, tak do toho jsem se taky potom ještě pustil. Kolik je to velký maraton? To je vlastně Ironman. Ironman, no to jsou ty vzdálenosti, co se jedou na Havaji, takže 3800 plavání, pak 180 kolo na silnici a maratonský běh 42 kiláků. Hezky. A zase to je jako o tom prostě tomu pověnovat se, dát tomu ten čas a člověk to jako odjede, no. No, samozřejmě
ti borci, kteří to jedou jako fakt dobře, tak to jedou třeba za 8 hodin, já to měl za 11, jo, takže jako žádný... Ale na mrože dobrý. Na mrože v pohodě. No a to děláš ale doteď docela, jsem tam. No jo. Ne v té intenzitě, ale... Ne v té intenzitě určitě, ale jako... Teďka prakticky vůbec neplavu, to úplně jako jsem vypustil, ale kolo jo, jako začala se mi dost líbit silnička v horách, že byli jsme, mám takovýho kámoše Magora, který jezdí hodně na silničce, takže prostě Stelvio a všelijaký kopce jsme dali a i jako na horském kole nějaký dlouhý závody. A maraton jsem taky párkrát běžel ještě navíc. Takže jako ta vytrvalost, to mě tak nějak pořád drží, no, ale já se snažím o takovou spíš jako univerzalitu, nebo od všeho trochu, tak. Co ti běží v hlavě, když narazíš do pověstné zdi při maratonu? 30. kilák, že najednou to nejde? A... To byl zase nápad. Protože vím, že jsi to popisoval, nebo Markéta popisovala, že ti dávala nějaké občerstvení a s tebe padaly hlášky z filmu. No tak on se člověk dostává do takové jako zvláštní extáze při tom, jo? Proto to i dělám samozřejmě, protože já mám rád ty stavy změněného vědomí, mám rád, takže i při tom maratonu, když člověku fakt jako pořádně dojde a potom ale zase třeba si dáš fakt nějaký občerstvení, nějaký cukr, tak to se ti fakt jako střídá takový zoufalství s naprostou euforií a to jako mám rád. No. No a pak jsem tě potkal, protože ses najednou objevil mezi horolezcema a strašně se mi líbilo, že hele borci, já se bojím líst na tom laně padat třeba jenom metr, mě to vlastně nedělá dobře, já jdu bouldrovat. A šel zbouldrovat. Za rok bouldrování si nás všechny přelezl. Lezl si těžší cesty než my a nepadal si v nich právě. Jo. To ne. Takže to se mě hrozně líbilo. To byl takový unikátní přístup. Tak já jsem měl naschybováno, no. To bylo všechno. Ne. Já vím, že jsi trénoval. Jsi chodil na bouldrovku a s lidima, co bouldrují, se schytil hnedka. A to je ono. A fakt to byl progres jako hroma, tam jsem pochopil, že bez toho bouldrování ten posun nejde. Jo, že prostě, a samozřejmě trénink, moderní trénink je, to samozřejmě borci ve stylu Adama Ondry a podobně, to už se bez tréninku neobejde. Až už jsou to takový dneska jako extrémní paradoxy, ale to, o tom se bavit nebudem. Bylo to krásný. Já jsem tomu boulderingu podlehl jako droze úplně, to bylo prostě, mě to začalo tak strašně bavit a potom fakt některé ty cesty nebo ty bouldery, které jsem si vyhlídl, tak potom prostě jsem fakt v noci na to myslel, jo, a nemohl jsem přestat jako si to přehrávat v hlavě a pak jsem rozflákal auto cestou na boulder, jo, protože abych to stihl, když byla podmínka, jo, tak. Takže už potom... Ale z boulderu nikdy. Jo, to člověk, jo, prostě zlezení z bouldru, zlyžování, tam člověk spěchá a fakt je nebezpečný, ale vracíš se a už se ti nemůže nic stát. Už jdeš úplně v klidu, už to... To je krásný, no. Vím přesně, o čem mluvíš. No a pak si mě zase překvapil, někde jsme byli na Silvestra s dětskama dohromady a ty ležel v posteli a normálně si valil z YouTube přednášku o fyzice a obecná teorie relativity. Hustá věc. Mm. No, takže tím, a to, k tomu se dostali jak? No, tak dal jsem si jednou papír s kamarádem a LSD a ležel jsem v těch hřibech na holém kopci, díval jsem se na ty hvězdičky a říkal jsem si, že to mi stojí za to do toho jako se ponořit a zkusit to pochopit, no, jako aby mi to víc zaklaplo, než mě to celý pohltí a než zmizím, tak abych to trochu líp nahlídl. Než se člověk promění v to, na co kouká. Tak, tak. A to je super, protože podobně to měl Einstein, on vlastně, který na to přišel, odhalil to, že jo, zakřivený čas a prostor, neuvěřitelná věc. A je těžký si to představit, ale funguje to. No, prostě... Je to tak, no. Mě to zaujalo,
protože je to něco, co si člověk dost těžko představuje, ale máme na to matematický aparát a ten člověk jakoby postupně rozšíří ten takzvaný selský rozum, že jako ten selský rozum se dá prostě trošku posunout někam dál. A to se jako, když nad tím člověk sedí, tak se to nakonec povede. No jo, je to tak, jako když, jak jsi mi říkal, že vlastně vezmeš kulečníkovou kouli a pustíš ji po trampolíně, tak prohne. Jo. Po trampolínu, kde se pohybuje a přesně takhle zakřivuje se prostor a čas. A dá se to celkem snadno pochopit. Že i ten Einstein to vlastně vysvětloval vždycky na takových jednoduchých příkladech, na kterých se to fakt pochopit dá, že člověk nemusí hned si říkat MC na druhou. Ale prostě je to opravdu, no je to prostě paráda. Mně to totiž přijde, protože ten Einstein říkal, že to je ve všem. Že to je v Mozartově muzice, že když se najde někdo, kdo dokáže ty noty převést na čísla, tak zjistí, že to všechno sedí v rovnicích. Že to je dokonalý odraz toho vesmíru. A stejně tak říkal, že to je ve všem, co nás obklopuje a ve všem, co děláme. Takže možná, že ta teorie relativity byla i při tom, když si plaval ten kanál La Manche, když si drtil nějaký nejmenší chyt, nebo když si valil z hora dolů nějakým žlabem na těch skialpech. Takže mně se strašně líbí, že jsem měl možnost dělat s tebou tenhle ten rozhovor prostě s člověkem, který se dokáže vždycky do něčeho ponořit a dosáhnout v tom určitýho mistrovství a pak zase jakoby dál zkusit něco jiného a tam zás a tak dál. Že i tohle to je způsob života. Já bych to spíš poopravil tak, že do čehokoliv se pustím, jak říkal jeden náš kamarád společný, do čehokoliv se pustím, v tom jsem schopen dosáhnout podprůměrných výsledků. Tak to byl Honza Příborský, ve své době nejmladší přemožitel kanálu La Manche. Takže skol, ahoj. Zase příště, ahoj. Honzo, díky.